Ahoj, opět se hlásí doktor Zec s dalším dílem ze hry Stellaris a z nového DLC Nemesis za naši Kobariánskou unii. My jsme na streamu trošku pokročili, jak jinak. Navázali jsme první kontakty, takže pokud chcete vidět, jak vypadá nová mechanika v navazování kontaktů, tak rozhodně doporučuji se podívat na stream, který je teďka stále uložen na Twitchi a bude v brzké době i na druhém YouTube kanále. S tím ale, že tady ještě pár nějakých prvních kontaktů máme, ale můžou proběhnout třeba trošku jinak než tamty, takže pokud vás tohle zajímá, tak rozhodně neváhejte a mrkněte na to. My jsme trošku prekérní situaci teďka tady. Páč, nalevo od nás první kontakt, Gliranské mezihvězdné impérium. Jsou to fanatičtí spiritualisti a pacifisti, takže s nima jako nic moc úplně nebude. Zavázali jsme se paktem neútočení nebo neagresivity a myslím, že jsme na ně začali sbírat nějakou špionáž či co. Ještě jsem do toho úplně nepronikl, do té nové mechaniky špionáže, takže uvidíme. Jak to tady bude fungovat, nebo takhle, jako vytváříme špionskou síť. Abyste vytvořili špionskou síť, potřebujete jedno toho vyslance, jde ten envoy přiřadit sem, konečně mají nějaký smysl, význam a můžete je nějak využívat, jinak než jenom na zlepšování, zhoršování vztahu, hurá. Ale zatím všechny akce, které bych mohl jako provádět, jsou vysoké obtížnosti, takže nejspíš potřebuju prostě získat nějakou tu velkou větší tady tu ten level infiltrace možná, nebo něco takového. Uvidíme, ještě si to musím projít. Každopádně, máme více kontaktů. Zde máme nový kontakt. Teda zde máme úplně nový kontakt, ještě neprozkoumaný, ale zde máme kontakt s X Ildar Star Collective, což je Hivemind. Agresivní Hivemind. Takže to bude velmi úžasné. A ty, myslím, že nám zničili dokonce, ne, loď nám zničil někdo jiný a vědce zabil. To bylo tady trošku výš. No, každopádně jsou agresivní, takže s nimi máme tady sdílenou hranici. Takže tady stavím základnu už. Stavím tady nějaký opevnění. Musíme tady postavit i nějaký loďstvo, řekněme. Nebo flotilu máme zde, flotila o síle 454, což není nic moc, protože tady jsem objevil další novou rasu, novou říši, kterou teďka teda jakoby odhalujeme, oni jsou sídlejí zde, ale zjistili jsme, že tam mají lodě o síle asi 1200 už, takže velmi super. To je jedna věc, nevíme zatím o co se jedná, takže tady probíhá ta mechanika toho prvního kontaktu, teda bude probíhat, protože tam musíme přiřadit envoy. Tohle je blíž, takže to zkusíme tohle udělat. Přiřadíme Mikabu, naši velvyslankyni tady, a ona začne provádět ten první kontakt. No, jako první kontakt mechanika je v podstatě předělaná archeologie, takže jako žádný extra velký zázrak to není. Ale což, důležitá věc je, že nemusíte první kontakt v podstatě dělat takby sami, můžete to nechat, protože nemůžete asi ani dělat všechny naraz, nebo naraz určitě ne, ale postupně taky víceméně ne, protože dřív je za vás udělá ta druhá strana. Takže jo, nevím, jakou má výhodu to, že ten kontakt uděláte jako první, nebo že se necháte jakoby skontaktovat, to nevím. Každopádně, zde je další rasa, kterou jsme objevili. A opět je to Hivemind a opět je velmi agresivní a jo, super. Možná bych na ně potřeboval nějakou špionáž. Teď mi přijde, že na to, kolik potřebujete envojů i vyslanců, tak jich máte tak málo a vždycky jich bylo tak málo. Já nevím, jestli přidali nějaký mechaniky, který vám umožňují je řekněme jako navýšit nějak významněji, protože co dřív bylo vždycky, tak to byly envoje o počtu 4-5,
víc ne. A jestliže máme 12 ras, nebo řekněme třeba plácnu 8, který budeme potřebovat nějakým způsobem, nebo i 6, který budeme potřebovat nějak zpracovávat, potřebujete envoje na nějaký akce, první kontakty, ale do toho už asi pak nebudete potřebovat, že jo? Ale potřebujete na ty špionážní sítě, potřebujete do federace nějaké envoje, na zlepšování vztahu potřebujete envoje. Jestli, že jsem dřív byl schopen získat jenom nějaký 4-5, tak jsem zvědavý, kolik to bude teďka. Já se obávám, jestli to náhodou zase trošku jako nepodcenili, a že to nedopadne pak do budoucna jako s vůdcema, že vůdci, jestli si pamatujete, kdysi ve Stellaris byli omezení, že jste jich mohli mít 10, což bylo velmi omezující. Ale myslím, že to nebylo ani tak zdaleko omezující, jako je třeba tohle. Ale budíš, dobrá, možná by je měli přesunout do lídrů, normálně do lídrů, udělat další záložku, envoj, čau. Uvidíme možná v dalším DLCčku nebo v dalším peči, kdo ví. No, máme tady, to bude asi nějaká ta anomálie, co zkoumám, zajímavé, ano, anomálie. Nebudem všechny tyhle věci překládat, protože většinu z nich jsme už stejně překládali na různých, v různých sériích a streamech. Elgate jsme objevili, no. Elbránu první tady, úžasný. Takže tohle, první kontakt Zeta Aliens. Většina, jako občas se opakují ty zprávy v těch prvních kontaktech, ale určitě tam bude víc variant, takže zatím tak jako nějak jsme na streamu třeba zjišťovali, kolik různých variant, nebo kolik. Prostě jsme se zajímali o to, jestli to furt stejná zpráva, co vám píše ta hra při prvním kontaktu, anebo jestli tam mají různý varianty, a vypadá to, že tam je víc variant, zatím jsme viděli snad dvě, tohle třetí možná. Zaznamenovali jsme nějaký signály neznámého původu, signály se zdají být nějakým opakujícím se syntaxem, který indikuje nějaký jakoby původ vyšší inteligence, řekněme. Měl by být dále zkoumán. Zdají se být koncentrováni okolo jedné vesmírné stanice, i když je nejasné, jestliže tyto formy, jestliže jsou tyto formy nějakým jakoby větším společenství, který cestuje vesmírem. To by mohlo být teoreticky, já nevím, jestli takhle kontaktujete takový ty kurátory a podobný, ty neutrální frakce. Okay. Tak dobrá, to je tohle. Já tady jsem prozkoumal tuhle takovou dálnici, tady potřebuji poslat nějakého dalšího konstruktéra. Tady konstruktujem, OK, tak tady mi postav dalšího construction ship, což je docela blbý, protože plejtváme. Construction complete. Alois, tak. Komunikace, jo, tady, jo, vidíte, to bychom nedělali ten první kontakt, a oni ho udělali za nás. Komunikace byla ustanovena, jasně, konfederace Sildusu. Dobrá, xenofilní fanatiční spiritualisti, výborně. Od staršího Bompura přináší pozdravy. Zvoleného vůdce, a co jsou? Republika teokratická, OK. Zvoleného vůdce konfederace Sildusu. Právo všech bytostí na naplnění svých individuálních spirituálních potřeb, OK, blablabla. Cool. Teďka konečně v podstatě jakoby to rozhodnutí, který tam kliknete v tom prvním kontaktu, má nějaký význam pro další, jsem to tam mohl nechat víc otevřený, ale pro nějaký další jakoby vývoj vztahu s tou frakcí, kterou jste kontaktovali, nebo s tou rasou, kterou jste kontaktovali, protože tam jsou možnosti, které jakoby jsou pozitivní i negativní, a to ve smyslu, jako, že jsou, že třeba i když dáte tu zápornou možnost, tu poslední, jakože, která se zdá být nepřátelská, tak sice ve vztahu s ostatní, ve vztahu k těm, k té rase, se to může zdát být jakoby negativní odpověď,
jako špatná odpověď, protože vám zhorší vztahy, tak dostanete nějaký bonus ke špionáži. Učiním. Inbound message traffic. Chtějí ustanovit ambasádu. Jasně, proč ne? Jako já potřebuji okamžitě s někým začít zlepšovat vztahy. Takže to bychom mohli tady s tímhle začít zlepšovat. Ještě to bude chvilku trvat, teda než něco tady s nima vymyslíme. Zatím teda tady asi žádný možnosti jako nemáme, naše vztahy jsou docela dobrý, to je v pohodě, to bychom mohli zlepšovat. Nevím, jestli chci teďka budovat síť špionážní, protože nemám stejně volný ty envoje, takže to stejně asi jako není možný aktuálně, ale můžeme něco, zatím počkáme, až se nám trošku zlepší vztahy, oni určitě budou chtít neagresivní pakt a takovýhle ty nesmysly. Pak dáme nějaký výzkum a třeba nějaký komerční pakt nebo něco v tom smyslu. Stavíme. Tady máme, já tady mám dalšího vědce, sakra. Já jsem chtěl něco, no počkej, tady je vědec. Teď co je tohle? Počkej, kolik já tady mám vědeckých lodí? Může mi to někdo vysvětlit? Ne? Jo, počkej, on dělá tu archeologii, já jsem si říkal, že proč tam je. A tady mám další ale vědeckou loď, kterou jsem chtěl vědce, leader lifespan, to je asi nejlepší, tenhle nejmladší, takže vezmeme tuhle a pojď zkoumat anomálie. A může doskoumat tady tyhle soustavy taky. Máme teda planetu tady kolonizovanou novou, což je kontinentál a má dosáhnout dost distriktů. Nově teda ty budovy nejsou, že jo, vázaný na populaci, ale jsou vázaný na distrikty, počet distriktů a na to, jak je upgradeovaná vaše hlavní budova. Takže to jsou takové novinky. Přemýšlím, jestli zabrat tohle. Máme jako sprawl 60 ze 70 a budu se ještě snažit jako prolouskat sem. Upřímně asi ne, tohle zatím necháme bejt. Tady už jsem se prodral docela daleko. Možná tahle stavba byla zbytečná týhle z té lodi, ale co se dá dělat. Tak, my máme pár planet, já to zrychlím asi, aby jsme trošku to popohnali. Andak. Hele, to jsme měli teďka vlastně v té předchozí sérii Andak stanici. Zatím nemůžu tohle, co bych chtěl udělat, ale na to mi chybí ještě nějaký Alois. Tak, genový kliniky můžeme stavět, to je paráda. Populace tady bude, potom peči vlastně populace bude docela jako vzácnou věcí. Bude takovou jako váženější věcí populace. Bude těžší získat tolik populace, rozhodně nebude populace nebude tolik populací, jako jste měli, což je super. Doufám, že nebude ani tolik variant populací, to byl kámen úrazu. Ne to, že jako jste měli planetu se 100 populacemi, jako to taky. Ale to, že mi moje vlastní impérium z nějakého důvodu, aniž bych tomu dal povolení, ta byla událost, že jedna rasa se jakože se chtěli změnit a měli jsme z toho Soran variatus. No a jenže najednou, koukám, za pár let mám 20 různých variant. Ta hra sama si vytváří varianty a teď každá rasa ve vesmíru má dalších 20 variant a to byl kámen úrazu. To doufám, že změnili, protože pokud ne, tak ta hra bude furt neskutečně zasekaná v mid a late gameu a není se čemu divit, že vlastně achievement za dohrání Stellaris, za vítězství má pouze 5% hráčů. Samozřejmě tam hraje roli jako mody a takovéhle věci, ale neříkejte mi, že když hrajete poprvé Stellaris, tak to hnedka modujete. Když hrajete poprvé nějakou hru, tak ji hrajete čistou, že jo? A pak až ji modujete. Takže, prostě to jenom značí to, jak ty a to neplatí jenom Stellaris, ale pro jiný paradoxovky. Jak ty hry mají prostě špatný ten late game. Tohle je velmi špatný výběr technologie. To mi se docela líbí tohle z toho. Naval capacity nám to zvedne. To se mi líbí. Jako tohle z toho je Starbase budova, Starbase modul.
tohle, nebo modul budova spíš vlastně, tohle to jsou hydroponické farmy, jako to úplně zatím asi nepotřebujeme. 20% k výzkumu z výzkumníků, já nemám výzkumníky ani snad, takže to je mi k ničemu. A do budoucna se mi docela líbí to dva k nejvíc kapacity z těch soldier jobů, protože my jsme, furt jsme militaristi, že jo, furt, já jsem dal toho fanatického militaristu, ať už jsme za to hráli teda jako vícekrát často, takže prostě, hele, všichni tady vidět diplomatická tíha. My ještě nevidíme, ale u těch druhých bychom to mohli vidět, už tam máme tu špionážní síť. 445, ty krása, a my máme 205, že jo? 209, ty vole, okej. Okay. Dobrá, potřebujeme spojence, ano. Ten začátek já nemám úplně silnej, no. Začátek u mě není nejsilnější. Jo, my jsme dojeli tu archeologii. To je součást našeho... Ne, výborně, to byla anomálie. To je součást našeho originu. Průlom. Studie povrchu odhalila, že Lastargavin Shelter, což je nějaká ta planeta, nebo co to tam bylo, byl před milény zasažen s malým asteroidem. Zásah nebyl tak silný, aby zničil planetu, ale odlomil od ní kus. Ne, jo, v podstatě jako posunul kousíček, ji šťouchnul z té originální orbity, kterou měla. Analyzováním toho dopadu vědci dokázali vypočítat nebo původní pozici a rotaci té planety a použili tato data, aby v podstatě jako vrátili zpět ty mimozemský nebo ty cizí indikátory na jejich originální pozici, protože my jsme tam narazili nějaký lasery a ty lasery míří někam do vesmíru a naši vědci to označili jako obrovské vesmírné laserové ukazovátko, které nikam na nic nemíří, že jo? A teď jsme zjistili, že ta planeta byla zasažená asteroidem a že jí to vychýlilo z orbity a tím pádem teda to ukazuje nikam jinam, než to původně ukazovalo, tak teď jsme to srovnali, vypočetli jsme to správně a teď jsme to našli. A tady to je. Ten cizí indikátor, ten paprsek, najednou začíná mířit na nějakou jinou planetu v systému. Úžasné. 500 minerálů jsme získali. Tím pádem jsme ale něco objevili, ne? Ano, to je ono. Něco čeká. OK. Je tohle ne, furt. Excavate. Jo, tady. Tady na Melidas to ukazuje. My jsme zkoumali zde. Tady na téhle lávové planetě. Molten World. Bude schovaný Ragnaros někde, ne? Fire Lord. Tak zkoumáme tohle. Tak, první kontakt ještě. Zeta vetřelci, nebo Zeta mimozemšťané. Ne, jim říkám mimozemšťané, no ale což. Po úspěšném přeložení jejich jazyku jsme ustanovili komunikaci Mutagen Merchant Guild. Jasně, jasně, že to je ta neutrál. Takže jste neutrálama. Permanent communications have been established with an alien empire. Zdravíme. Nazdar bazar. Finished, discovered, budova, kontakt, byl tam Mutagen Merchant Guild. Tak, jo, oni, tyhle mají, jo, ty mají strategické suroviny, na to vám dlabu, pánové. No, on už to zabral. V pořádku, se nená nic dělat. Jak máme silnou tu základnu? 835. Defenzní platformy jsou 250. Já potřebuji postavit nový Alloys Foundries. Tady máme nějaký volný pracovní místa, to je výborná záležitost. Budovy máme genové kliniky, tyjo. Mohli bychom udělat genovou kliniku tady možná. No to bychom mohli udělat tady spíš taky. Genovou kliniku. Možná na obou planetách uděláme genovou kliniku, co vy na to? No, proč ne? Vesranda aspoň. Tady máme dvě nové lodě, pošleme je k flotile. Já bych zatím tyhle ty mohl asi poslat na upgrade. Kolik stojí ten upgrade vůbec?
104, Jesus. Jediný upgrade, co to přidá, je Afterburnery. Afterburnery přidávají Sublight Speed, ne? Pod prostorovou... Evasion ještě, ok, Evasion je dobrý. Tak jo. Dobrá, musíme to tady rychle roz... Construction complete. Tyhle to bude jak holka, rutinní, ok, tak to research. Počkej, kdo to bude researchovat? Úžasný, to byla anomálie. Ty ne, kdo to dělá? Koho to tam poslalo? No to vždycky pošle nějakého náhodného věc. Tyhle, ta hra si dělá srandu ze mě. Ono tam pošle tohodle věce místo tohodle. Proč? Proč? Protože má větší level, nebo jako... Ach jo. Pojď sem. Challenging už. Co to vůbec ovlivňuje? Rychlost zkoumání, anebo... Nebo jenom... Nebo to má i vliv na... Na výsledek. Já myslím, že to má jenom... Že to je jenom rychlost, ne? Uvidíme. Tak, něco zadáno. Tady máme ještě jedno archeologické naleziště. To teoreticky můžeme pak vzít. Tahle ta vědecká loď se fláká. Kde je tahle? OK, mám tady nějaký anomálie. Hele, pojď zkoumat tohle teda. Tihle mi zničili vědeckou loď mimochodem. To Palirian Hive. Eta Aliens. Oh no, tady jsme narazili na někoho. What the f... To vypadá jako karavana. I když tohle teda nevypadá jako karavana. Možná to je karavana. Wow, co je tohle? Megacorp. To bude zase nějaký neutrál. To je zase nějaký neutrál. OK, pošlete tam Mikabu, ta má zkušenosti už v prvních kontaktech, ale musíme dál zabírat věci. Palirianí jsou tady, jo. Tyvo, já bych jim nejradši zavřel hranice. Ale docela rád bych vyzkoumal možná tady tu anomálii. Ještě. Pojď ti vyzkoumat, zkusíme to. Bych docela rád vyzkoumal ještě. Tak, ty zkoumáš tohle. Dobrá, to by šlo. Oh, shit. Wow, na to se těším, na ty nové události v rámci ty špionáže. Špionáž je něco, co mi tady jako extrémně chybilo ve Stellaris, ale neskutečně moc. Naši agenti, nebo operativci, v Glirantském mezihvězdném impériu odhalili něco neobvyklého. Věrohodné náznaky, nebo no, věrohodné náznaky, že Palirianský Hive plánuje nás podvést. Ne. Opravdu? V dalších zprávách voda je mokrá. Kdo by to byl čekal? Nemáme žádné přesné detaily, to je jak dnešní situace, tyjo, s muničním skladem a... Nemáme žádné detaily, ale víme, že to bylo takhle. Nějakého zjevného plánu, ale je řečeno, že to zahrnuje manipulaci s našimi existujícími vztahy, podkopáváním smluv, jakože těch nějakých na zlepšení vztahů a našeho vlastního způsobu života. No, tak když je to hive mind, to se není čemu divit asi. Jak se tato informace dostala, nebo jak se s ní obeznámili Gliraňané, to je zatím jako nejisté. Naši vlastní operativci, nebo snaha sledovat podezřelou Gliranskou rozvědku, nebo ty operativce té rozvědky, se zdá být, že se vyplatila.
jestliže tyto údaje nebo tyto zprávy jsou skutečné, Gliraňané právě vlastně jako udělali tu tvrdou práci za nás, že to zjistili tyhle informace. Tak, my jsme snížili výrazně vztahy. Získali jsme Unity. A event implicated in a plot. Za jeden den. OK, wow. Nové volby budou. To bude spojený s volbama. Oni nám chtějí nové příkazy volby. Ježišmarja, už jsem dlouho... jako opravdu furt máte řádkování nesmyslně udělaný po 6 letech. My pak, když se koukneme pak na otroky, až bude trh s otrokama, tak tam určitě budou mít stále dodrbaný tohle z toho řádkování, kdy ty texty budou přes sebe, nebude to... Člověk by řekl, že po 6 letech a po mnoha DLCčkách za mnoho peněz si to spraví. Ale ne. Potřebujeme někoho silného. Já... Mimochodem, my máme docela... Ty vole, já nemám ani na to. Já jsem teďka chtěl říct, že vlastně díky tomu... čemu to je? Tady někde. Tady bylo. Díky tomu, že máme Shadow Council, Stínový koncil, tak cena influence ve volbách, o množství, který musíme zaplatit za volby, je 85% nižší. Takže vlastně neplatíme 200 influence za volby, ale jenom 50. Což je super. Já jsem říkal, tak konečně si vyberu někoho. Já mám 41 teďka aktuálně. To je výborný, takže... Ale můžu počkat ještě možná. Stihneme, kdy jsou ty volby. 4. Je, to stihneme asi ještě. 2 měsíce. Možná stihneme, uvidíme. Ty se nudíš, kámo. Setkání na Andaku. To bude jak Babylon 5, ten Andak, ne? Kappa Aliens, kappa. Kappa. Radio kappa. Na to nemáme lidi, se nedá nic dělat. A já potřebuji ještě dál se tady rozšiřovat. I když on zatím nevypadá, že by šel touhle cestou. Sildus. Tak, počkejte, ježišmáre, máme nic věcí. Neznáme plavidlo, ETA Aliens. To bude karavana. Alien Space Stations, yeah, blablabla, multiple crafts fitting between them. Expedice, to bude to. Počkej, možná, uvidíme ještě to. Projdu radši. Seem to be broadcasting repetitive, but not particular content field signals in original direction development, which has confused our linguist. Tak to zmátlo naše lingvisty. Okay. Zatím stejně z toho nic nevíme, z jaký obecný pindy. Tak, pojďme se podívat, co tady máme. To je ta hlavní archeologická tam. Náš archeologický tým začal práci na Melidasu, seismografické údaje rychle izolovali dutou oblast pod zemí zhruba na té lokaci, kde to indikovali ty předtím odhalené cizí indikátory. Ta podzemní oblast je rozsáhlá a přes záhadný jako původ jedna věc je nadmíru jasná našim expertům. Není přírodního původu. Někdo to postavil se specifickým důvodem, s nějakým plánem. Tak, OK. Postupujte dál. Vychytat ty volby a oni už byli, no to je jedno. Takže zvolen byl Falatýr. Novým vůdcem Archon. Já jsem si nezadal název toho vůdce, vlastně jsem si tvořil tu rasu. Archon Falatýr, růst ekonomie. Ano, to je správná agenda. Energy credit plus 10%, to je krásný. Tak, máme nějaký edikty, který můžeme vydat mimochodem. Recyklační kampaň. Construction complete. Proč ne? Aktivujte to, aspoň zvedneme spotřební zboží. ETA Aliens, to je ta událost.
jak začínáme zachytávat více a více vizuálních obrazů těch mimozemšťanů známých jako ETA Aliens, je nevyhnutelné, že ty se dostanou k širší veřejnosti časem. Jejich vzhled vyprovokoval rozsáhlou dismej. Takže zděšení. Rozsáhlé zděšení mezi naší populací, která je popsala jako odporné, hnusné pytle z většinou tvořené vody, nebo z vody. To je vtipný, když lidi jsou ze 70% nebo z kolika voda. Možná víc ještě, ne? Už nyní mnozí požadují, abychom rázně zakročili, abychom vyřešili tyto nové tuto novou humanoidní hrozbu, no. Kurňa. A taky tak uděláme. Odporní mimozemšťané, modifikátor, xenofobní ethics attraction plus 25%. Ty vole, tak buď to dáme ethics, xenofob ethics, což mi zhorší vztahy s těma už tak jakoby nakřáplejma vztahama, které já můžu mít s těma ostatníma, řekněme, míru milovnýma rasama. A tím pádem je to ještě zhorší pozici tady. A nebo dám minus 5 happiness na 120 měsíců. Dám minus 5 happiness. Nemůže to být tak hrozný. Jako fakt mě neštvete s těmhle xenofobníma kecama. Máte smůlu. To jsou oni. To jsou... To jsou oni. Mimochodem. A u těchhle si nikdo nestěžoval. U těchto si nikdo nestěžoval. Ships refitted. Tak, výborně, naše flotila je opravená, nebo to, vylepšena. Výborně. Ty mi pojď tady postavit tohle. Ty mi stavíš tohle. Pia, to udělá někdo za mě. Známky bitvy, zajímavé. New sit rep. To je tady, že jo? Tam je nějaký event. Tady je event, okay. Výborně, tak známky bitvy, to proskoumej. Pojď to za... Já nemám influence. Dochází influence. Jo. Tak, co planety? Planety dobrý, genová klinika tady je postavená, ta populace by měla růst rychleji, ano. To bylo nějakých 3,5, teď je to 4, téměř 1, tak to je fajn. Bude tady chtít nějaký, i když oni tam možná nejsou ani ty populace, ne, z klerků to bralo. Dimenzionální kapsa? Holy shit. To bylo tady? No jasně, Dune Maga, ok. Loď společně s vědeckým důstojníkem Durmagou a posádkou v podstatě jakoby problikla nebo proskočila mimo existenci, jak navigovala skrz nějaký pole bordelu, trosek nebo co. A znovu se objevila zhruba o minutu později, nebo objevila o několik minut později. To je jak epizoda ze Star Treku, tyjo. Darmuga hlásí, že se nalezli na chvilku v nějakém extra dimenzionálním prostoru. Externí řekněme, senzory odhalily, že byli obklíčeni nespočtem lodí mimozemského designu, které byly v zdánlivě nekonečném Void je jako vír, ne? Nebo něco jako Void je ne prout, to je vír. Myslím, že... v nekonečné prázdnotě. Okay, shit. Předtím ještě posádka dokázala zjistit svoji jako pozici, vize, nečekaně
zmizela a objevily se zpátky v běžném vesmíru. Avšak zhruba polovina posádky zmizela. Jesus. Vědecký důstojník Darmuga spekuluje, že možná byli selektivně zajati nějakým neznámým mechanismem v tomto podivném vesmíru. No, to je nemilé. Pošleme dopis pozůstalým na naši planetu Koros těchto statečných vědců. V dopise bude stát velkým písmenem F. Unlucky. geotermální. Excellent. 1000 kreditů a 3 engineering. Nice. Kde to bylo? Aha, tady. Pff, my jsme jí tam přidali 3 engineering. Fuck. Ach jo. Tak nic, no. do prčic, pojď sem. Ještě tam je ta druhá anomálie, to bychom mohli vyzkoumat. Počkej, proč to ukazuje dvojka? Jo, tady je dvojka ještě, tak pojď zkoumat tohle. Jsme tam přidali 3 inženýry. A tak což, on by to získal. Hele, on by to získal taky. Tak jako tak, takže to, že my jsme získali aspoň těch 1000 energy kreditů, tak to je zásadní. Kdyby mě zajímalo, proč mám minus spotřební zboží, když jsem vydal edikt, který je na recyklační kampaň a o 10% měl snížit spotřebu spotřebního zboží. Nemám tušení. A jídlo je zase do háje, musím postavit distrikt. Chybějící posádka, no, ty naší lodi, blablabla, která se ztratila přes ten dimenzionální vír, se znovu objevila. Nahlásili se nám, nebo zdravili nás z paluby neznámého plavidla. Hele, není zrovna úplně jako... zase tak odlišné od naší vlastní vědecké lodi. A nečinně vlastně jako pluli, nebo byli, nečinně tam stáli ve vesmíru. Zhruba na tom podobném místě, původním místě, kde byla naše, ta hlavní vědecká loď. Tvrdí, že si nic nepamatují z toho času, který byli mimo naší dimenzi. A kromě... A jenom kromě toho, že prostě byli asi zhruba nějaký čas pryč. No. Okay, si to moc nepamatujou. Nepřeji si nic jiného, než se vrátit do služby pod to vědeckého důstojníka Darmugu a chtějí vlastně vzdát tu loď kobarianským úřadům. Dobrá, získáme vědeckou loď. A nebo... a nebo je zničíme. Ty krásy, teď bych potřeboval chat, aby se rozhodl. Já upřímně ale nepotřebuji vědeckou loď. A mě by zajímalo, co tam je, co se tam skrývá zatím. Dobrá, no, tak máme vědeckou loď. Other ship. Other science ship. OK. Wow, hezký. Hezký vesmír. Teda hezká soustava. Oh, wow. To jsem možná blbě přeložil. Možná tam bylo jakože absolutně úplně jiná než naše lodě. jo. Construction complete. Tak to jo. Dobrá. Helejte se, video dlouhý, času málo. První kontakt. Karavana, jasně. OK. Dobrá. Next time maybe. Ugh, to je hnusný. Tak. Ew, what? Jasně, OK. Jsou tady. Teoreticky můžeme zabrat tyhle dvě soustavy ještě. Dobrá, času málo. A... no, času hodně už. Tyhle XDL, ty jsou zase rozlezlý. My jsme uzamknutý.
Já si to teďka uvědomuji, my jsme vlastně uzamknutí, já se nemám kam rozšiřovat. Holy shit, ok, tak to je špatný. My máme jednu planetu, kterou můžeme ještě relativně bezpečně osídlit, druhou planetu, ta je v pohodě, ale malá. To on se nepřipadá v úvahu zatím. A jo, to je skvělý, takže pokračování. Opět zase na streamu, a to v úterý, od 19 hodin. Na twitch.tv jmenu Dr. Z podtržítko. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, pokud se vám líbilo, dejte prosím like nebo napište komentář a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau. We'll be right back.